Čau lidi, to je video, opět jsem zpátky. Ukážeme, jak si stáhnout video na nekoupený Minecraft. Ano, slyšíte dobře, na nekoupený. Takže si otevřeme jako vždycky Minecraft a sem dáme www.minecraft, vidíte to, skins.com. A jak se vám ukáže tady ta stránka, a nějakýho si vyberete, takže tady si dám třeba, já nevím, Evil Mario, já nevím fakt, no. Až se vám to tady načte, tak dáte tady tu šipku. Dáte, jakože OK, chcete stáhnout. Tady dáte, přesunete si to na plochu, ale nemusíte, no. Tady dáte pravým tlačítko, na to kliknete, dáte přejmenovat. A na char, dáte tam char, no. Tak si otevřete start a dáte start, spustit, zase app data, procento, no. Dáte Minecraft, bin, Minecraft, pravým tlačítkem, otevřít v programu WinRAR. Ty zavřete, dáte mob a přesunete to tam. Dáte OK. Pak zavřete tady to všechno. Dáte Minecraft, Enter Game. Tak jak jsem to vystřihl, aby to nemuselo trvat tak dlouho. Tak, prostě si spustíme svět a stahovali jsme nějakýho Mária. No, tak by tam měl být. Vidíte, Mario. Snad se vám to líbilo, dávejte lajky, prostě lajky, víte co, no. Tak jo, lidi.